Já jsem hospic už znala a tu práci v něm, tak jsem cíleně hledala hospic, kde by dělali QSP dobrovolníky do domácí péče. A našla jsem ho. Já jsem měla dobrovolnické zkušenosti už předtím, protože jsem roky chodila jako dobrovolnice na EDN do nemocnice, kde mi to přišlo velmi potřebné a smysluplné. A tam se to potom nějak rozpadlo, takže jsem si chviličku dala pauzu a pak, když byla možnost být dobrovolnicí v domácí hospicové péči, tak to bylo zase něco, co mě nakoplo, aby jsem viděla tu potřebu mnohem větší než v hospici jako takovém, protože tady si myslím, že ta péče je sama o sobě jako výborná, že tady výborně pečuje personál, ale v té domácí péči je to zase trošku o něčem jiném, tam se rodina potřebuje odpočinout, potřebuje se pozdílet trošičku, takže to mi dává velký smysl pracovat jako dobrovolnice v domácí hospicové péči. K dobrovolnictví hospicu jsem se dostala tak, že můj tatínek před 11 lety byl tady v hospicu. A já musím říct, protože jsem už byla na zvyklá na prostředí nemocnic, tatínek byl dlouho nemocný, tak mě prostředí hospicu, jestli se to v tu chvíli dá říct, až okouzlilo. A vlastně od chvíle, co tady tatínek byl, tak jsem toužila stát se dobrovolníkem v hospicu, ale ještě mi pár let trvalo, než jsem přešla k té opravdové realizaci. Upřímně si to moc nepamatuju, jen vím, že jsem řešila doma s rodiči, že bych chtěla něco takového dělat, nějakou dobrovolnou činnost. A na internetu jsme narazili na stránky hospicu, kde se zrovna vypisoval kurz dobrovolníků. A tak jsem se přihlásila a bylo to. Tady v hospici mi odešli 3 blízcí lidé. A poznala jsem nejenom péči o ně, ale i dobrovolníky, kteří pomáhali a moc se mi to líbilo.